Říká Jan Kledecký, mě napadá taky, nemáte už letos Vánoc dost? Nevynecháte oslavu doma? No to nevím, jak bych vysvětlil, jako v rodině. To si nemá nic společně samozřejmě rodina. To je, jako děti jsou pravda už trošku jako větší, ale pořád se na Vánoce těší. Navíc my to teda máme jako s tím Štědrým dnem jako vyřešený tak, že my ho trávíme na sjezdovce a prostě zpátky jdeme až k tomu stromu a tam se starají prostě o ty ryby a o ty věci se starají babičky. Říká Jan Kledecký, po půl dvanácté se ho chci zeptat třeba na úspěch jeho muzikálů v cizině anebo na vystupování s kapelou Gentour. Počkejte si na to. Ostatně dál můžete posílat své otázky SMS-kou na číslo 907-7704 prostřednictvím webového rozhraní na www.radiožurnal.cz a v půl takto vám na Radiožurnálu nabídneme čerstvé zprávy. Ve studiu Radiožurnálu máme dnes jako hosta Janka Ledeckého. Kdy jste byl naposledy v Koreji? No jsem teďka přeštrásně nama jsem se vrátil. Po kolikáté už? To jsem tam byl po třetí. Jaká je to země? Pro nás možno trošku kuriozní? Jako pro nás je kuriozní jako celá Asie asi trošku. Myslím. No já jsem třeba teď zaznamenal zprávu, že tam nelétají letadla, když studenti dělají důležité zkoušky. Vážně? No. Je tak, to je dobře, já jsem se netrefil do toho na svého období, protože já jsem přiletěl letadlem a odlítal jsem taky letadlem. Nevím, jestli asi někdo dělal zkoušky, nevím, jak to je. No, každopádně, když tam člověk přijede, tak jako ono to vypadá, ten Seoul teda speciálně, vypadá jako velmi evropský, no. Jezdí tam ty auta, které jako známe, které jsou prima, mají tam tu elektrotechniku, to je moderní, krásné město, žádný slamy, prostě jako velice silná střední třída. Což taky z čehož vyplývá to, že tam je prostě, jako se hodně chodí do divadla. Teprve, když jsem člověk jako do chvíli tam stráví nějaký čas, tak zjistí, že ta kultura je jako diametrálně odlišná. Už jenom stavba jazyka a to hodně prozrazuje, prostě jako hodně odlišná od vůbec tady evropského. A tím, že jiná stavba třeba věty, jako, tak je to i jako to prozrazuje, že je jiný myšlení. I jiné myšlení. Nicméně muzikály tam hrají. Je to největší muzikálové centrum světa, že? My když jsme tam měli před těma 4 rokama premiéru Hamleta, tak ten večer se hrálo ještě 68 dalších muzikálů. Takže to je to jako, samozřejmě, že jako West End a Broadway jsou prestižnější, ale jako je to největší, jako na počet tedy hraných muzikálů, to největší na světě. To letošní nastudování už bylo čtvrté. Jak by dopadlo jeho srovnání s pražskou inscenací? No, já říkám na rovinu, že se hrozně těším na tu pražskou inscenaci, protože tady poprvé ukážeme tu takzvanou světovou verzi, nebo tu americkou adaptaci teda. V té plné parádě, tak jak se hraje teďka v tom Soulu. Strašně bych si přál mít, moc tady ukázat aspoň jednou to představení, jak to dělají ty Korejci, protože ta úroveň toho obsazení je prostě naprosto neuvěřitelná. Já tady prostě stabilně narážím vždycky na to, že mi někdo řekne, no já teda zpívám, ale netančím, nebo přijde potom někdo říká, no já teda tančím, ale prostě zpívat nebudu, no. Jako tam jsou lidi, kteří prostě všichni skvěle tančejí, skvěle zpívají a ještě hrajou a vůbec by si někdo netrouf vůbec přijít na konkurs jako a tyhle věci, jako tyhle tři takové základní věci nenabídnout, takhle to řeknu. Nicméně chystají se i další premiéry Hamleta, teď mám na mysli konkrétně Bukurešť. Bukurešť je malinko, ano, mě oslovilo Národní divadlo rumunský, že bych chtěl udělat Hamleta. Národní divadlo v Bukurešti v Rumunsku hraje muzikály. Má tři domy. Jedno je činohra, jedno je opera balet a ten třetí je muzikál opereta. Mm-hmm. Takže tento, jak se třetí budoval, nebo bych to tak řekl, mě teda na to oslovili. Já jsem se tam byl podívat před prázdninama a myslím, že jsem si se tako na zadek, jako z té úrovně. Viděl jsem tam muzikál Rebeka, bylo to prostě famózní. Akorát, že jsou v rekonstrukci a ještě nezačali jako vůbec v téhle sezóně hrát, takže se to posunulo já mám nějakou podepsanou jako obci s nima, tak se to posunulo do příští sezóny, takže to je Bukurešť, ale to, co se nikam neposunulo přes to zemětřesení strašný, který tam bylo, tak je premiéra v Japonsku, takže 1. února je premiéra Hamleta v japonštině v Tokiu, tak já jsem ještě v Japonsku nikdy nebyl, tak
se pojedu podívat. Jméno Ledecký bude napsáno japonským písmem. No a už to korejsky to umím. Nemůžeme ukázat. Já to tady mám, ale nemůžeme ukázat, ano. Ani naznačit. Říká Janek Ledecký, už za chvíli se ho zeptám, kde a kdy mohou slyšet fanoušci jeho osobně, a čekáme také na vaše dotazy, a to prostřednictvím webu www.radiožurnal.cz. Máme tam na to webové rozhraní. Do studia Radiožurnálu jsme dnes pozvali Janka Ledeckého. Co Žentour, co nové album? No, tak já nevím, mě fakt nebaví se o tom povídat, jo, protože jsme v rádiu a... V rádiu myslel, si tak, povídáme. Rádiu. Jasně, ale budeme si povídat o písničkách, no to si připadám jako blb teda, opravdu. To je úplně stejný, jako když jsem přišel do televize, když jsem jel z první, do české televize, teda musím říct, z první premiéry z Koreje, když jsem přijel a dělali jsme Host před půlnocí na 24. Tady byl o tom, jak to vypadá to představení. Já jsem se přinesl na DVDčku a přišel jsem o hodinu dřív, aby byl jako čas, aby to tam mohli někam. A přišel jsem za režisérem a on říká, no jasně, ježiš, to je výborný, to tady máte, to bude lidi zajímat, jak to vypadá, že jo, jak to zní v té korejštině. A říkám, no, teď si o tom budeme povídat, tak to se hodí, že jo. A on říká, tak tamhle ten technik, a tam seděl prostě nějaký kluk v takových jako martenskách, který měl na tom pultu, jako z nohy v těch martenskách na tom pultu za asi 2 miliony. Střihacím. A já mu dávám to DVDčko, říkám, dobrý den, já tady budu teďka nějaký rozhovor, že byste to. A on sám jak podíval a říká, z DVD nehrajem. A bylo jako hotovo, jako v době, kdy se používají příspěvky z YouTube, prostě z čehokoliv, z flashku, takže jsme si o tom povídali. Tak já bych jenom poprosil, že bychom si nepovídali o tom, jako prostě muzika je o to, že se má prostě pouštět, a ne, že se budeme povídat, jaký máme písničky s Žentourem. Jsou skvělý. A jak jsou si skvělý. Rozumíte v Žentouru po 20 letech? Rozumím si daleko líp než před 20 lety, musím říct. Jaké publikum? Je to super. Pro mě to je úplně nová disciplína v tom, že já normálně hraju jako ve trojce, jakože se Štěpánem Spetáčkem a s Davem Mendezem, a hraju na elektriku, a to je taková, jako řekl bych, jako základní jako sestava, základní disciplína teda, jako rocková. A v tom Žentouru tam je nás 8, takže to je úplně jinak, to je prostě jako orchestr. A zase tam nehraju všechno na kytaru, takže tam můžu tančit a běhat a tak. Jaké publikum na vás chodí? No, to byl právě ten důvod, proč jsem jako do toho Honzu Černýho vyhecoval. Poněvadž on nikdy nezažil ten, co se stalo s písničkou Proklínám, jo, třeba, kterou prostě kdekoliv jí začnou hrát, tak jí zpívají prostě všichni, a nemusím jí zpívat, já mám hraju akordy a lidi jí zpívají a zpívají prostě děcka, který v té době, kdy to vyšlo, že se nebyli na světě, já nevím, kudy se to k ním dostalo a jak se to k ním jako rozšířilo. Myslím, že prostřednictvím rádia to nebylo, protože to nikdy nebylo jako nasazený jako single ani ta písnička. Tak přece jen mluvíme o muzice s Jankem Ledeckým, který je hostem víkendového Radiožurnálu. Už za chvíli bude odpovídat na vaše otázky. Ještě nějaké můžete poslat na www.radiožurnal.cz. Čekáme na ně. Janek Ledecký je hostem víkendového Radiožurnálu. Vy mu posíláte své dotazy. Tak ku příkladu Tonda se ptá, jestli při vánočních koncertech stále ještě ničíte kytary. No, já musím říct, že děkuju za ten dotaz. Snažím se, a bylo to jenom jednou, co jsem roztřískal kytaru, bylo to v roce 96, to muselo být, to bylo, jak když vyšla ta deska. No, jeli jsme prostě celý turné a končili jsme ho v Lucerně, kde to v přímém jako přenosu to přenášela tenkrát Evropa 2, nabíral to Radiožurnál a Česká televize, vyprodaná Lucerna, a prostě přijeli jsme tam a byl tam úplně jiný aparát, než s kterým jsme celý to turné jeli, bylo tam úplně jiný zvukový technici, prostě všechno bylo úplně jinak a celý ten koncert, na který mi opravdu záleželo, tak nám prostě houkali zpětný vazby, teď jsme se neslyšeli a tak. A prostě když už to prostě v takovém závěru toho koncertu už se rozhoukalo, takže i lidi se jako chytali za uši, tak mě prostě nějak bouchly ty saze jako a vzal jsem takovou nádhernou, jsem měl akustiku a já jsem potřeboval do něčeho praštit a já vždycky rozbiju v takovém momentě věci, které mám rád a které jsou moje teda, ještě musím to musí mrzet potom. No tak jsem jí roztřískal tam předtím a musím říct, že nezapomenu, tak ty lidi na mě vyděšeně koukali, no. Tak mám takový občas momenty, kdy se chovám jako úplně idiot, no.
Říká Jan Kladecký. Jaké hudební styly přijímají rády vaše děti? Ptá se Lenka z Olomouce. Jo, no to z toho jsem se bál. S čím jako přijdou, jo. A v 8. třídě přijdu domů a z Jonášova jako pokojíčku to valej Zeppelině. Já si říkám, pozor, pozor. Zeppeliny mám, ale v horách, ve Špindlu. Tak Praze jsem věděl, tak jsem mi přijdu, říkám, Jonášku, co to máš tady? Zeppeliny. A kde jsi to vzal? No to mi takhle s klukama posloucháme ve škole. Říkám, no vidíš, a co ještě posloucháte? A teď z něj vypadly právě Rolling Stones a AC/DC a to. A já říkám, no, mně se tak ulevilo prostě. Tatínek pochválil. Z toho mám hroznou radost, no. Prostě poslouchají jako dobrou muziku. Pan Čapek se ptá, proč za každým slovem používáte jako, čili vycpávku? Jak se ten pán jmenuje? Jako... tak se omlouvám, ale nedělám to schválně. Jestli ty počítáte s tím, že vánoční zázrak by se také mohl uvádět v zahraničí, a jestli byste se domníval, že by mohl mít takový úspěch jako Hamlet, ptá se paní Nováčková. No já nevím, to mě ještě zatím vůbec nenapadlo, ale teď to bych mu samozřejmě přál. Tady bude mít jako velký u nás náskok tím, že se tam objeví písničky, které jako jsou asi docela tak jako všeobecně známý. A co prý vánoční turné letos, jestli bude, ptá se Lucie. Vánoční turné bude, letos jdu asi, myslím, 12 koncertů a hrozně se na to těším. Jedu s Nosticovým kvartetem a se svojí kapelou a bude tam ještě takové jako překvapení, že ta kapela bude ještě rozšířená proti tomu, jak to bylo loni, předloni a předpředloni. Říká Jan Kladecký, který byl hostem víkendového radiožurnálu a který čeká už jenom pár dní na premiéru svého nového muzikálu Vánoční zázrak a neb sliby se mají plnit o Vánocích. A děkuji za návštěvu u nás na radiožurnálu. Já taky moc děkuju a bojím se, že to bylo asi na dlouhou dobu naposled po tom, co jsem tady řekl. Mějte se krásně. Já doufám, že to nebylo naposled.